Ahoj, středo školáci. Máme tady další hodinu. Další hodinu fyziky, tentokrát rovnoměrně zpomalený pohyb. Minulou hodinu jsme si řekli, co je to rovnoměrně zrychlený pohyb a popsali jsme ho pomocí rovnic jednak pro okamžitou rychlost a jednak pro dráhu. Pro rovnoměrně zpomalený pohyb budeme postupovat velice podobným způsobem. Takže pokud jste se ještě nepodívali na video rovnoměrně zrychlený pohyb, tak se prvně podívejte na něj, protože my z něj budeme vycházet. Tak co to je rovnoměrně zpomalený pohyb? No pokud se mění během pohybu hmotného bodu rychlost, tak je to zpomalený pohyb. Pokud se mění, takže se zmenšuje. Jestliže se zmenšuje navíc ještě rovnoměrně, to znamená za každou sekundu, se rychlost změní o stejnou hodnotu, respektive velikost rychlosti o stejnou hodnotu, pak mluvíme o rovnoměrně zpomaleném pohybu. Vy tady vidíte takový rovnoměrně zpomalený pohyb na té animaci. A právě to, jak se mění velikost okamžité rychlosti, popisuje fyzikální vektorová veličina zrychlení. Takže to nám říká, o jak velkou hodnotu rychlosti se za každou sekundu rychlost zmenší. No a my, že tady mám jenom průměrné zrychlení a my jsme pak si odvodili už v minulé hodině, že ve skutečnosti to zrychlení pro tady ten přímo, rovnoměrně zpomalený přímočarý pohyb bude konstantní, respektive jeho velikost. Takže my se opět tady zaměříme pouze na rovnoměrně zpomalený přímočarý pohyb. To znamená takový pohyb, který tady vidíte, že se to těleso bude pohybat po části přímky. Tak a opět nás bude zajímat velikost rychlosti a velikost dráhy, jakou urazí za nějaký časté, a závislost právě velikosti rychlosti a dráhy na čase. Tak pojďme na to. Takže pokud se jedná o rovnoměrně zpomalený pohyb, tak vždy musí mít to těleso nějakou počáteční rychlost. Nemůže zpomalovat z nulové rychlosti. U rovnoměrně zrychleného pohybu mohlo mít na počátku buď to nulovou rychlost, hodnotu, anebo nějakou nenulovou. Auto, které stojí a rozjíždí se, nebo auto, které jede po dálnici rychlosti 100 km za hodinu a začne předjíždět. To jsou ty dvě situace. Zde máme jenom jednu situaci, jede nějakou konstantní rychlosti a začne zpomalovat. Zpomalovat rovnoměrně, to znamená, že za každou sekundu se rychlost zmenší o stejnou hodnotu. Já tady mám v té naší situaci, že počáteční rychlost je teda 10 metrů za sekundu v čase 0 sekund. A bude nás opět zajímat tedy velikost rychlosti, takže bavíme se první o rychlosti. Takže závislost rychlosti na čase, respektive velikosti rychlosti na čase. Víme, že rychlost je vektorová veličina, směr je dán v tomto případě směrem pohybu. A do tabulky si také zaneseme, zaneseme údaje, které bychom při tomto pokusu naměřili. Takže já teď jenom doplním první údaj, to znamená, na počátku je velikost rychlosti 10 metrů za sekundu. Takže to těleso, ten hmotný bod, ta jeho křivka bude začínat v tomto bodě, kam svítím. Jo? Protože má už nenulovou počáteční rychlost, ta rychlost se bude zmenšovat, takže asi to půjde nějak tímto směrem. Tak pojďme, podíváme se. Tak vidíte, jak teď zpomaluje rovnoměrně, za každou sekundu se jeho rychlost zmenší o stejnou hodnotu. Pokud já tady mám uvedeno, že to zrychlení je 2 metry za sekundu na druhou, tak to znamená o 2 metry za sekundu se rychlost za každou sekundu zmenší. Tak grafem je opět přímka, respektive část přímky. A my si můžeme tady už jenom odvodit ten vztah. V rovná se V0 minus AT. Jak jsem se k němu dostal, k tomu vztahu? No tak pokud vy se podíváte, do sešitu matematiky ze základní školy, tak jste probírali lineární funkci. A zjistili jste, že my jsme před chvílí měli funkci V rovná se AT. To byla funkce, která byla v tomto směru. Pokud tam bude minus AT, tak všechny hodnoty pouze přehodím. To znamená, ona vlastně se mě stane symetrickou znamená místo rostoucí, bude teď v tomto případě klesající a bude začínat v bodě V0. Jo, takže podívejte se na graf lineární funkce, tam si to velice rychle odvodíte. Takže pro tu rychlost máme tady tento vztah. Samozřejmě bychom to byli schopni i tady odvodit, že si vezmu dva body a napíšu si rovnici přímky ze dvou bodů. Jo? Y rovná se Kx plus Q, Dosadím si jeden bod 0, 10, dosadím si druhý bod 5, 0, a vlastně mi vyjde ta rovnice tady. tato. Tak, pojďte, jak to bude s dráhou? Tak, jestli si vzpomínáte, tak u rovnoměrně zrychleného, přimočarého pohybu i obecně u rovnoměrného pohybu jsme řekli, že dráha je dána obsahem útvaru, který je pod tady tou. Křivkou, která mě popisuje závislost velikosti rychlosti, okamžité rychlosti na čase. Tak úplně stejně to bude i zde. Takže já si vyberu teď jenom nějaký časový interval, třeba 3 sekundy, abychom to měli obecný. Takže ve časový interval 3 sekundy, takže útvar, který já teď budu mít, tak já to ještě vrátím, tak ten útvar bude tady tento, pod tou křivkou, že jo? tady tento útvar útvar. A jak já ho teď dostanu? Tak já ho dostanu velice jednoduchým způsobem. Já znám V0, počáteční rychlost. Takže já můžu říct dobře. Takže na počátku má. bych mohl vypočítat obsah tady tohoto útvaru, to je S1. A toto vím také, kolik je. Protože za každou sekundu, za každou sekundu, se ta jeho rychlost zmenší o nějakou hodnotu, a to je právě tento úsek. Takže za první sekundu se zmenší o tuto hodnotu, za druhou sekundu se zmenší o tuto hodnotu, za třetí sekundu se zmenší velikost rychlosti o tuto hodnotu. A to je AT obecně. Takže já vím, že tento úsek je AT, tento úsek je T, takže já jsem schopen vypočítat velikost tady tohoto obsahu tohoto útvaru. A to je jedna polovina AT na druhou, to my už známe. No a ty, když se podíváte, tak my potřebujeme obsah tohoto útvaru, a to je vlastně ten oranžový minus ten modrý. Toto my potřebujeme. Takže S je S1 minus S2. A když dosadím S1 a S2, které jsem si vyjádřil, tak je to V0 minus jedna polovina AT na druhou. Takže obsah toho našeho útvaru je s v0 T minus 1 polovina A T na druhou a to je dráha pro rovnoměrně zpomalený přímočarý pohyb. Tak samozřejmě po vás nikdo to odvození chtít nebude. Pro nás je důležité, že nějakým způsobem jsme schopni odvodit tady ten vztah, že se nevzal jenom tak, že spadl z nebe, že opravdu ho můžeme odvodit a tímto způsobem jo, třeba a pak si ho takhle prostě zapamatovat. Tak, jak to bude teď s dráhou rovnoměrně zpomaleného přímočarého pohybu? No tak opět si vezmu. motný bod má počáteční rychlost v0 a v čase 0 sekund je na počátku ve vzdálenosti 0 metrů. A vyneseme si zase závislost dráhy na čase. A víme, že už víme, že se to bude chovat podle tady této rovnice, kterou jsme si před chvíli odvodili, takže potřebujeme znát počáteční rychlost. Tu jsme řekli, že bude 10 metrů za sekundu, už jsme to tady měli několikrát, to si, my zvolíme teď. Pro ten náš tady konkrétní pohyb. No a zrychlení já si zvolím, že bude 2 metry za sekundu na druhou. Tak já teď na počátku tedy dráha bude 0, že? na počátku v čase 0 sekund je dráha 0 metrů. Tak a můžeme si teď pojít, jak to bude vypadat za jednu sekundu, za dvě, za tři, za čtyři. Vidíte, že ta dráha, ten přírůstek dráhy se zmenšuje, že za první sekundu urazí největší dráhu, za druhou menší, za třetí ještě menší, ještě menší, ještě menší. No je to tím, že víme, že ta jeho rychlost klesá. Takže když klesá rychlost, velikost rychlosti, tak musí klesat i dráha v tom úseku. Tak já tady mám ty hodnoty a jim odpovídá tady ten graf. Opět vidíme, že je to část paraboly a její rovnice je právě tady tato. No a to by byla dráha. Kde se setkáme s rovnoměrně zpomaleným pohybem? Takže tady vidíte třeba ten, jak brzdí tady tou nohou, tou bruslí, no tak tady to brzdění je samozřejmě rovnoměrně zpomalený pohyb všechna vozidla třeba na se, když dupne pruce na brzdu, auto, letadlo, když přistává, když jedete na kole a zmačknete brzdy a držíte pořád stejnou silou, tak to je všechno rovnoměrně zpomalený pohyb. Když vystřelíte třeba z luku do terče, tak potom ten pohyb, který se odehrává až v tom terči, pokud ten terč bude mít stejný materiál, tak ten šíp, jak se zapichuje do toho terče, tak rovnoměrně zpomalí. A tak dále. Tak, ale nejlepší bude ukázat si to na nějakých příkladech. Tak já tady mám nějaké příklady, takže první. Vlak jde rychlostí 160 km za hodinu. Začne rovnoměrně brzdit před semaforem a za jednu minutu zastaví. Vypočtěte velikost zrychlení vlaku. Tak já už tady můžu z toho zadání vyčíst několik údajů. Tak jednak začne rovnoměrně brzdit, znamená, že se jedná o rovnoměrně zpomalený pohyb. A druhé, že zrychlení, které budu počítat, je ve skutečnosti zpomalení. Že on vlastně zpomaluje. Takže vypíši si jenom údaje. Na počátku má rychlost 160 km za hodinu, tak to je počáteční rychlost V0. Koncová rychlost je 0 km za hodinu. Zase bych to tady už možná nemusel mít. Já jsem se rozhodl, že to tady dám. Čas je jedna minuta a mám vypočítat zrychlení v metrech za sekundu na druhou. Tak teď vidíte, že máme kilometry, hodiny, minuty, sekundy, metry. Tak to musíme sjednotit, takže minuty převedu na sekundy. Jedna minuta je 60 sekund. A kilometry za hodinu převedu na metry za sekundu. Tak u nuly je to zřejmé. A u tady je, dělíme 3,6. 160 děleno 3,6, takže přibližně 44,4 metru za sekundu. To jsem nepočítal teď z hlavy, samozřejmě použil jsem kalkulačku. Tak, vypočtěte velikost zrychlení. No tak my víme, že pro okamžitou rychlost platí, že V se rovná V0 minus AT. Toto je, dá se říct, jakási rovnice, která popisuje závislost okamžité rychlosti na čase. Tak a my dál víme, že na konci toho pohybu, co na v čase 60 sekund, je rychlost nulová. Takže já si tady můžu napsat, vyjádřit si zrychlení, Protože tu rychlost už jsme si tady dali, že na konci je nulová. Takže rychlost znám, počáteční rychlost, koncovou, počáteční a čas také znám. Takže vyjádřím si velikost zrychlení, že V0 minus V lomeno T. No a když dosadím, tak je to 44,4 minus 0 lomeno 60, a to je nějakých 0,7 metru za sekundu na druhou. To znamená, že ten vlak když brzdil, tak za každou sekundu se jeho rychlost zmenšila o 0,7 metru za sekundu. Což není moc. Já tady jenom teď upozorím, že jsme vypočítali velikost zrychlení. Pokud by nás zajímal ještě směr, tak já tady ukážu takový obrázek. Takže tady mám ten vlak, který jede. On ještě teď nezastavil. Já beru, že v nějakém okamžiku ten vlak jede a má okamžitou rychlost V. Jo, okam a ta není ještě nulová prozatím, nějakou okamžitou rychlost, vidíte, že není nulová, tak rychlost je ve směru pohybu, ale ten vlak brzdí, takže zrychlení je proti směru pohybu. Proti. Jo? Takže směr, to zrychlení má pořád stejnou velikost, po celou dobu brzdění, bude mít stejnou velikost, stejný směr, ale bude proti směru té okamžité rychlosti protože tu rychlost zmenšuje, takže působí proti, jakoby proti jejímu směru. Jo, takže se vlastně jedná o zpomalení. Takže odpověď by byla, že zrychlení je 0,7 m za sekundu na druhou. Pojďte ještě dáme další příklad. Po dálnici z jedou za sebou dvě auta. První rychlosti 130 km za hodinu, druhé 90 km za hodinu. První začne rovnoměrně zpomalovat se zrychlením 20 km za hodinu na druhou, druhé rovnoměrně zrychlovat se zrychlením 30 km za hodinu na druhou. Vypočti, za jak dlouho pojedou stejnou rychlosti a máme to řešit graficky. Takže pojďte vypíšeme si ty údaje ze zadání. Tak já si označím v0 jedna počáteční rychlost prvního vozidla 130 km za hodinu. Víme, že je to rovnoměrně zpomalený bude rovnoměrně brzdit. Druhý má počáteční rychlost 90 km za hodinu a vidíme, že začne rovnoměrně zrychlovat, takže je rovnoměrně zrychlený pohyb. Tak, zrychlení prvního vozidla je 20 km za hodinu na druhou. A je to vlastně zpomalení, že? Protože zpomaluje kdežto druhého A2 je 30 km za hodinu na druhou a to zrychluje. A máme vypočítat dobu T, za jak dlouho budou mít stejnou rychlost. Bavíme se samozřejmě o velikosti. Předpokládáme, že se jedná o rovnoměrný, o přímočarý pohyb, to znamená jeden rovnoměrně zrychlený a druhý rovnoměrně zpomalený přímočarý pohyb. Takže rovnice pro první vozidlo, pro jeho velikost okamžité rychlosti je V se rovná V01 minus A1T. Jeho počáteční rychlost minus jeho zrychlení krát časté. Tak a máme to řešit graficky, takže já teď dosadím ty hodnoty, které tady mám za V01 130 a za zrychlení 20 a mám tady rovnici a teď potřebuji k této rovnici, to té je závislost V na T, se strojit graf. Takže já si udělám tabulku, dám si nějaké časy a k ním si dopočítám z této rovnice, abych dostal okamžitou rychlost. A můžu se strojit graf závislosti velikosti okamžité rychlosti na čase. Tak vím, že je to rovnoměrně zpomalený, takže vím, že bude začínat ve 130 a bude se zmenšovat, to 20 dní říká, že za každou sekundu se velikost rychlosti zmenší o 20 km za hodinu. Takže podívejte se, že opravdu za jednu sekundu, nebo respektive za jednu hodinu, nebo za jednotku času, to je pro nás teď jedna hodina, takže za jednu hodinu podívejte se, že se ta rychlost, okamžitá rychlost, zmenšila ze 130 na 110, takže o 20 km za hodinu. Jo, že to odpovídá. Tak pojďme na ten druhý vozidlo. Tak to je rovnoměrně zrychlený pohyb, takže V02 plus A2T. Zase dosadím za V02 90, 30 za zrychlení. A opět si sestrojím tabulku, vynesu hodnoty. Tak co teď vyčtu tady? Bude začínat v 90, takže bude začínat tady. A bude narůstat a za jednotku času naroste o 30 km za hodinu. Takže věde, jde z 90 a musí narost o 30, 10, 20, 30, takže tady končí správně. Jo. Tak, teď tady mám oba dva grafy, no a ptáme se, kdy budou mít stejnou rychlost. No, tehdy je to graf závislosti rychlosti na čase, takže kde se ty dvě křivky protnou, tak tam budou mít stejnou rychlost. Takže to je zde, takže je to v čase 0,8 hodiny a ta rychlost je, když se podíváme, 114 km za hodinu. Takže můžeme odpovědět, stejnou rychlosti pojedou za 0,8 hodiny a bude to rychlost 114 km za hodinu. No, já tady mám ještě jeden příklad. Automobil jedoucí rychlostí 50 km za hodinu začne náhle rovnoměrně brzdit a za 5 sekund zastaví. Vypočtěte velikost zrychlení auta a dráhu, jakou při brždění ujel. Takže tady máme ještě navíc tu dráhu. Tak zase si jenom uvědomíme, jestliže chci počítat dráhu, musím znát i zrychlení nebo rychlost. Takže rovnoměrně brzdili, to rovnoměrně zpomalený pohyb. Takže můžeme si jenom tady doplnit, Počáteční rychlost je 50 km za hodinu, čas je 5 sekund a mám vypočítat zrychlení a dráhu. Tak zase jednotky metry sekundy, sekundy, tady jsou kilometry za hodinu, takže převedu si na metry za sekundu, už jsme to tady několikrát měli. Tak začneme teď s rychlením. Takže je to rovnoměrně zpomalený pohyb, takže velikost okamžité rychlosti je V0 minus AT. V znám, Protože na konci jeho rychlost je 0, V0 také znám, T je 5 sekund také znám, tak jediná neznámá je A. Já tady ještě napíšu, že když zastaví, tak V je 0, takže když to dáme dohromady, tak nám vychází takováto rovnice, z toho A je tedy V0 lomeno T. Pokud dosadím, tak dostávám za V0 13,9, za T5 a dostáváme, že zrychlení po celou dobu toho pohybu je 2,78 metru za sekundu na druhou. Zase jenom řeknu, co to znamená. Za každou sekundu se rychlost toho auta zmenší o 2,78 metru za sekundu. Tak, takže to je první, co jsme měli vypočítat. My víme, že je to zpomalený pohyb, takže je to vlastně zpomalení. O tuto hodnotu se zmenšuje rychlost za každou sekundu. Tak, dráha. Je to rovnoměrně zpomalený pohyb, takže z počáteční rychlosti, takže V0T minus jedna polovina AT na druhou, to je vztah pro dráhu, pro rovnoměrně zpomalený přímočarý pohyb. Takže pokud dosadíme, tak za V0 dosazují 13,9, za čas T dosazují 5, minus jedna polovina krát zrychlení je 2,78 a čas je 5 na druhou. Tak pokud teď to spočítáme, tak nám vyjde, že dráha je 34,75 metrů. Takže za těch 5 sekund to auto urazilo dráhu 34,75 metrů. Tak to by byl druhý příklad, respektive třetí příklad. Můžeme zhrnout, takže rovnoměrně zpomalený přímočarý pohyb je takový pohyb, kdy velikost okamžité rychlosti závisí na čase podle tohoto vztahu, kde A je zrychlení, které je po celou dobu pohybu konstantní velikosti a směr je proti směru okamžité rychlosti. Dráha závisí na čase podle tohoto vztahu, pokud na počátku má nějakou počáteční nenulovou rychlost, což má vždy, a podle tohoto vztahu, který jsme si neodvodili, ale jenom já ho tady uvedu jako. Navíc když na počátku už měl uraženou nějakou dráhu, to znamená, vyjel z místa A, dojel do místa B a teprve v tom místě B měl nějakou rychlost a začal zpomalovat a ptáme se za celou dobu, jakou dráhu urazil, tak pak je tam ještě to S0. Jo, ale pro nás jsou směrodatné teda tady tento vztah a tady tento vztah. No, a to by bylo asi vše k rovnoměrně zpomalenému, přímočarému pohybu. Takže příště nás bude čekat další pohyb a je, bude to jeden ze speciálních, rovnoměrně zrychlených pohybů. Ale to až příště. Já se s vámi rozloučím, zdroji. Do té doby se můžete zase podívat na nějaká videa, která spadají do matematiky nebo do fyziky. A pokud budete schopní, můžete mě přispět na mou činnost. Děkuji. Mějte si pěkně. Nashledanou.